Kámo, mě by třeba zajímalo, vlastně by mě bavilo být admin, mít jenom ten spectate, kámo, a dívat se na ty lidi, co dělají. A třeba představ si, že ty třeba projdeš tak 150 metrů kolem nás běží tříčlenná grupa, která je nejvíc naloutěná a se úplně nasejmula, ale běžíme 100 metrů rozdíl a nevšimneme si. No jako jo, Nevšim, chápeš, nenarazíme na sebe prostě. A few moments later. Že se prostě nepotkáš a třeba jako běžíš okolo sebe. Třeba! Jo. Tak to jo. No, chápe? Já jsem to zakřikl, bych ti rád řekl tou tříčlenou grupou. Bych ti rád řekl. Jakoby... Chápe? No. To jakoby přežil? No, znamená mi, hlavně, budu mrtvej. Jsem dead, jsem smrti. Kámo, já jsem to Kámo. já jsem to zakřikl. Zmíníš. Já to zmíním. Do prdele! No! To ti jebe.